Takže vážení diváci, vás vítám u 6. partu z našeho Let's Play na hru The Forest. A minulý partu jsem tady rozjel to megalomanský dílo a dneska rozjedem druhý megalomanský dílo, oh yeah. Já vím, já jsem strašný kokot. Takže dneska půjdeme tam naproti na tu horu, kde společně postavíme takový schody, dalo by se říct do nebe, protože budou prakticky do nebe. A bude to fakt hustý. Nicméně, teďka jsem si asi před 3 minutama četl komentáře u 3. partu, který už jsem teda vydal dneska 4., ale Racek prostě si řekl no, fakt zase s tém okomentuju 3. A napsal mi tam, že si mám udělat toto, subkolektor. A já furt nechápu, co to tak nějak znamená. Kam se to má spíš dát. A podle mě to je ten vařič vody, o kterým on tam mluvil, takže do hajzlu, vyskoč, tak. To znamená, že když bych to dal čistě hypoteticky nad toto. Ne, to ne. Ne. Ale Němec se to dělá, ty vole. No, tak to asi nepůjde. A sakra. Máme tu zelený ještěrky. To není dobrý. To není dobrý. Vážení diváci, to vůbec není dobrý. No. Tak, co mě dneska čeká? Čeká mě výstup nahoru. A s tím spojený to, že musím dělat nějakou přípravu. Příprava bude spočívat v tom, že si to uložím. Protože vím, jak já jsem kokot. A já dokážu všechno dokurvit. Takže, co budu potřebovat? Budu potřebovat želví krunýř. Na želví krunýř potřebujeme želvu. Želva je nedostatkové zboží, které se ovšem nachází na pláži. A potřebuji si udělat tady toto. Toto, tak. Tak na to, dobře, tak potřebuji se nažrat určitě, protože vidím kolik mám, to mi dochází lidský maso, sakra, já budu se zabít lidi. Tady ten člověk, co tady byl, mě zmizel, předtím jsem ho rozporcoval, protože jo, nemám žádný jídlo u sebe, ouch. No, dobrý, takže vydáme se dneska teda nahoru a budeme to zkusit teda, no, uvidím. Jsem se chodit těma dveřama, protože já v nich furt nemám takovou důvěru. Oni tam jako tak nějak jako vypadají divně. Trošku. Trošku jim nevěřím, no ale buďme upřímní. Důvěřuji, ale prověřuji. Tak. Ne. Já už tam nechci fajtit dneska, kluci. Už to sere s váma. Je to do piči. Kšc. Táhněte. Ty si prostě nedáš říct. Hajzlové jedni. Zmrdí. Tak, já potřebuji jenom želvy, kluci, já nepotřebuji vás. Vás budu potřebovat, takže budu mít hlad. V tuto chvíli nejste zase tak pro mě prioritní cíl. Tak, jdeme teda sem. Dneska teda bych chtěl udělat aspoň nějaký základy z těch schodů. To znamená udělat fakt jako nějaký aspoň první. Vůbec nevím, jak dlouho budu točit, takže minule měl kolem 30 minut, pokud se nemýlím, co jsem dobře viděl. Jestli ne, tak jsem buď mě blbý, anebo si prostě jsem se nedíval pořádně. Špatně chtěl bych někdy na nějakýho žraloka, jsem žraloka neviděl, ty ani nepamatuju, nějaký verze 0.03, tak nějak. Od té doby prostě nope, žralok nikde. Prostě úplně ve, nic prostě úplně, prázdný moře, ale. Tak, a tohle nebyl Racek, pozor, že Racek je chráněný druh a většinou mi dobře radí, to je něco jako Sojka, ne Sojka, byla to Sojka u Krakonoše nebo ne, co já si myslím, jestli Sojka práskačka, ne, nevím, možná, je to možný, takže to je něco jako ta Sojka, tím pádem můžeme si teďka udělat, můžeme, šípy. Tak, tím pádem máme arrows. A můžeme teďka lovit za pomocí bow. Tyjo, to se bude sklonit, prostě luku. Češtině sklonit bow jako luk, tak to je teda, za pomocí bowlu, to asi ne. Dobrý, jdeme teda teďka na nějakou želvu, tady většinou se vyskytují, oni jsou tady takový jako docela. Jako, ne, jsou tady občas, ale nevím, jak to dělají s tím novým updatem, protože se nejsem vůbec jistý, jestli tady ještě budou. Tady většinou vylezají už na povrch. Ty krávo.
Vždycky malem posedu, slyším tady ty zvuky. Hele, želva. Mořská ještě k tomu. Tak, pojď. Je mi to líto, holka, ale za to nemůžu já, za to můžeš si sama, nemáš vlízat. Ven z vody. Tak. Tady vezmu toto ještě. Dobře. Co to je, ty vole? Racek. Ahoj, Racku, jak se máš? Máme další Racek. Hele, želva. Já už potřebuji maso. Dobrý, už nepotřebuji ani maso. Tak, je to dobrý. Takže, cíl dnešní cesty. Výprava nahoru, postavení základu a instalace schodu do nebe. Oh yeah, tak, super, se těším. Už jsem z toho úplně nadšenej, tyjo. Zas, z 381 dřev, nebo tady těch špalků, se to rozšíří tak nejmíň na 1000, ty vole. Ježiš, to zas bude. A když se znamete, že z jednoho stromu padnou 4, tak to je 1000. Jo, jenom 4, což je zhruba 250 stromů. Budu muset skácet a odnášet a ty krávo, už se těším. Ježiši, aspoň vidíte, co já pro vás dělám všechno. Jaký jsem hovat. Tak, super. Nebo nedělám to pro vás, prostě chci mít trošku větší. Dalo by se říct. Ty vole, myslím, že tady hoří. Chci prostě tady postavit něco, co na co nikdo nezapomene. Tenhle aspoň bych chtěl udělat tak někde pár tu stovku, jo, aspoň. Protože tady bude furt co dělat. Plavu já vůbec? Ale jo, něco tam dělám. Napadne žralok a ty vole nejebene. To by bylo docela vtipný. Tahle, poplavím trošku rychlejc, jenom serek se furt potápí, plbec. No, dobrý. Každopádně ty vlny jsou docela zajímavý. Upravili vlny, takže ono to je možná trošku i vidět, ale... Ne. A nehrou zaznám na nějaký vysoký detaily, takže ono to asi tak poza není. Každopádně, že začíná slušně srát, tak to furt to takhle dělá toto. Ono to je docela realistické, jakože to dělá tady ten bordel, jakože když prostě jede vlna, tak vás to takhle... Ale vy asi na tom videu vidíte úplný hovno, aspoň to video bude mít menší velikost, protože takhle to asi nezabírá zas tak. Nebo není tam tolik pixelů a tolik barev, kterých se musí znova ukládat, takže že to takhle, tak prakticky tam se mění jenom 6 barev. Což samozřejmě potom ve výsledku dělá to, že ten obrázek samotný je třeba menší, to znamená, že to video bude mít třeba o 2-3 mega míň. Jo, zlatý South Park. Hele, tam je další ta. Ne, se stmívá, dlouhá je. Abych chtěl najít takovou tu baterku, ale to budu muset jít do nějaký jeskyně a to se mi zrovna moc jako nechce. To je zrovna moje nejoblíbenější místo na dovolenou. No, dobře. Tak tam doplavím. Už jsme tam skoro, už jsme na břehu. Mám u sebe jídlo, mám u sebe tyčinky, mám u sebe tady ty kořálky, nebo co to je zač, nějaký znělý maso. Jo, to jsem vždycky chtěl. Takže doběhneme hlavně nahoru do těch lesů a tam si udělám teda takový ten základ. Určitě udělám ohniště na jednu noc, protože je noc, kurci. Já poslední díly furt hraju v noci, to jo, nevím proč. To je prostě já nějaká retardace moje. Já vyběhnu ráno a najednou je noc, ty jo, protože jsem přeplaval. Já jsem prakticky přeplavali moře. Prostě jako. Co mě zajímá, jestli za tou horou třeba potom ještě ty pičo. Jestli je potom v noci, jestli je potom za tou horou třeba ještě něco je, protože když tam uděláme nějaký obrovský barák na vrchu, tak v tom případě to může znamenat i třeba to, že až bude nějaký větší update, ve kterém třeba přidá nějakou novou lokaci, tak my ji uvidíme. Se snaží ten idiot, nevím, to je jedno. Tím pádem my uvidíme přesně tu lokaci, kde je a tím pádem tam budeme moc hezky si udělat třeba schůdky zase z druhé strany a celkově to bude takový všecko růžový a bude tam nádhera. A nebo na druhou stranu taky ne a budu vypadat jako dement, protože jsem stavěl na obrovskou horu. Jen tak se srandy, obrovský schody do nebe prostě, no takhle bych to řekl. No, dobře, ale tady je Laňkanáka, ahoj, jak se máš, já se mám dobře. A teď teda, ty pičo, kurva fix,
Mě se tolik nesmál dement, vole. Ty směš jak já, vole. Ne, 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 hoši. Kurva, co to je? Kluci, vy si se mě děláte prdel, že jo? To není dobrý. Vaši diváci, toto fakt není dobrý. Tam byly hroby a to se mi vůbec nelíbilo. Zdrhl jsem jim? Doufám, dobrý. Ty krábo, já jsem se teď málem posral. Ježiši, ty vole. No. Tak ty jo, tady ty noci budou hodně zajímavý. Tak, každopádně. Úkol dnešní noci, postavit si základ, to znamená. Rozdělat oheň. Ty vole. Já se jenom si, že se tam někdo chechtá, otočil jsem se a on tam prostě, vole. To bylo vtipný, ty až jsem se z toho posral, ale. No, dobře, uděláme si tady teda základní shelter. Tak, to není zase tak těžký postavit, protože tady máte na to jenom listí, který ho mám. Ty krávo, 416, no to je hodně. Kluci, nějak tady přeto. No, s tím asi nic nemoc nenadělám. A skácíme tady toto. Už jsem si bál, že tady něco je, ty vole. Už já nemám vůbec žádný pití, to znamená jako popití, ani žrádlo, nic prostě, takže ono. Počkejte, kam jedete, sakra. Potřebuji najít to, co potřebuji najít. Já jsem asi už přejel, co? A vezmi něco, co chci najít, ale to je jedno. tady někde... Tak, dáme si... Ježiš, to jede dolů, ne, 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 ne. Kam zdrháš? Tam je další drhajzl. Boha jeho, proč? Kdyby jste jen tak z prdele válí, tyjo. Tak, dobrý. Máme dva. A teď se dělají pírka. On nevěděl. Potřebuji najít. A to je sakra. Vždycky, když potřebuji najít nějaký styky, tak jich je jak namrdáno, ale jakmile... Teda nechci najít, tak jich je jak namrdáno, ale jakmile chci najít, tak to je... Opačný problém. Jo, já jsem chtěl ten, už vím, co jsem chtěl, jo, už vím, co jsem chtěl, už vím. Kde to je, musím to tam najít rychle, tady, water collector, teda nevím, jako co tady budu chytat do toho zavodu, ale dobře, no. Něco do toho asi chytnu, no. Nevím teda co, ale... Naprosto sere, jak tady z toho nepadají žádný styky. Možná někde budou nějaký styky, ale nejsem s tím jistý, jako jestli tam vůbec budou, protože... Ono tady ti křováci, co tady všude chodí. Tady něco, jo, yes, konečně. Vlastně jako by asi válil takhle po zemi normálně, ale no, ono to je... Těžko říct, ono to asi najít bude takový trošku složitější než... Než cokoliv jinýho. Třeba 6. Což teda fakt mám pár, jak udělám, protože tady jich teda asi 6 takhle za dne, teda za dne, za noc si asi nenajdu jen tak jako válet se. Víc se reagují, jsou strašně aktivní v noci. Přes den prostě to je, ne, no dobrý. To je, vidíte, to vám zase tak strach nenadělaj do hajzlu. Nic neviděl, ale. Ale jakmile začne noc, tak to už je načí kavčo. To už nemáte docela respekt, hajzlíku. Teď oni jsou kurvy strašně rychlí, on se tak nezdá, když proti vám rozběhne. Aha, to už je, ježiši, kolik vás tady je.
Co tady jako hledáte, ty vole, nějaký poklad, nebo já fakt nevím, ty jo. No jsem v píči, hezky. Vážení diváci. Pocit, že jsem lehce v hajzlu. Za prvé nemám žrádlo. Za druhý nemám tyčky. A za třetí oni zabijou, protože ty vole. Když vidím, jak bídně na tom jsem. Tak si mi z toho chce Blade, ty vole. Drink, no, aspoň něco. Tak, dobrý. No, aspoň něco jsem měl na chvilku nějakou energii, ale když vidím, jak to... On je tady tak kurva hodně do hezlu, táhni do prdele třeba. Já tady nechcu. Když vyběhnu na tuhle horu, půjdou za mnou nebo se zaseknou v hoře? Ne, půjdou za mnou. To je debil. Idiot. No, dobře. Tak, to se měli. Chřováci, jedni zasraný. Tak, dobrý, pojďme tady nahoru. Tam je to někam dokonce i dovede. Když je tady navrchu na té hoře, se nikdo nebude, no ale ty piču, si až srandu. Ježiš, to je vejško. Zkusím to tudy. Já bych si dolů asi vrátil až ráno, protože když vidím, jak oni to tady ty vole vedou. Se z toho chce Blade, tyjo. A dobře. Tak, to jsme tady teda, na téhle straně. To je super. To je skvělý. Možná dokázal by vyšplat tady tuhle horu, ne? Ty vole. Jsem v hoře. Což jako, že tady ta hora je tady jen tak... ze srandy, jo. Ne, není dobrý. No, si bez na tu horu budu moct takhle něco postavit, protože já myslím, že asi těžko. Ty vole, tady postavit, o, to by bylo hafo. Tady dvě, takhle tady semka hodí toto, čili to je. Custom foundation, ne, normální foundation, platform, tady. A udělat si tady odsáď, budu na to potřebovat 84, to si děláš prdel. No to ne, ne toto. A udělat to až na druhou stranu a mezi tím natáhnout ten. Ty bohafo, já to odstraním, protože mě to zbytečně otravovalo. No, však to tak vidím. To bude trošku těžší, než jsem původně myslel, že z dálky se to zdá, že to je docela malá hora, ale ve skutečnosti je to tak trošku větší svině, než tak jako to vypadá. Takže jo, bych to viděl asi na to, že ty bude vlastně pěkný výhled. Takový bílej. Nic rasistického samozřejmě. Takže šup, šup. Kurva. Ou, ou, ou. Tak, dobrý, jeden dolů. Snowboard, jo. Tak. Báli jsme dole. Bych asi začal stavět tak nějak tady kolem tady téhle stěny, protože ono... Hej, ono to asi bude úplně jedno, jako jak budu stavět, každopádně to vyjde na hodně draho. Vyjde to hodně, hodně draho na dřevo, takže budu muset asi hodně, hodně hrát. Sám, samotinkej. A bude to zajímavý, no. Už se na to opravdu těším, ale nejdřív asi udělám ten náš barák, protože tady toto je takový vedlejší projekt. A nejlepší říkám, nejlepší bobli jsme na to byli třeba dva, protože jakmile na to jste dva, tak to jede dost rychleji, než na to člověk jenom jeden, že jo. Už tady něco je, není, jasně. Jaký náš, že jo. Takže bude něco zajímat, co byly tam ty hroby. Kolik je vůbec, tyjo, začíná být docela ráno. Jako moc to teda nevypadá, ale... Asi ráno se blíží, no. Jsem zničil nějaký strom, aha, to ani nevím. Dobře, to dává smysl. Tak, já se teda konu pomaličku těm hrobům, protože to je... Nevím, tam se dá něco vzít, a nevím co. Podle mě tady ti
křováci jsou nějací satani, nebo já nevím, jak je popsat. To je tady nějaký, nějaký hodně velký ten. Ty krávo, to je vodopád. To jo. Hele, oni se tam hlídají, hajzlové. Každopádně, tady je tyč. Tady další tyčky, hele, tyč, haleluja. Tyčky všude. Tak, to bych měl, se trošku seklo. Kde jsou ty hrobice tady byly? Jsem kolem nich probíhal, to vím. Někde tady dole, jo. A byli tady, to se, jo, tady jsou, hele. Ty krávo, co děláš? Demente. Blbej. Tak, si chrát nějaký hroby, nebo já fakt nevím, ty vole, co tady je? O, kazeta. Fotka. Co na té fotce? Loď. Jun 82. Hovno, tady je vchod do toho, do jeskyně. Hezky. Já mám nápad, tyhle. Ten nápad bude hodně zajímavý, jestli to vyjde. Sty, tak, ale. R. Tak, zelenou. A teď, co potřebuju? Potřebuju bombu. A na bombu potřebuju toto. Ahoj, blbečku. Taky zase otravný jak. Ty krávo, co děláš? Ty nebudu kvůli tobě lítat, vole. No, dobře, takže máme nalezenou nějakou jeskyni, nebo já nevím, čemu bych to přirovnal. Řekl, že to bude asi nějaká jeskyně. Marigold, vypadá zajímavě. Chci něco sežrat si, ano, toto, a nějaký ty prášky na erekci, tak. No nicméně, tam jsme se tyho mohli kouknout příští díle. Váda není to, desátý pád bych mohl relativně udělat jakože, ty krávo, co tady lítáš. Bych mohl udělat takový trošku zajímavější a oni se starali do nějaký jeskyně, protože já tam hrozně umřu, jako. To je asi na 100% jasný. Jdete do háje všichni, vole. To je prostě, člověk senka přijde poprvé a tady ani duše, ty vole, ani duše, a najednou jich je tady najebáno. No super, to je jako nestudí tady ten sníh, co tady je, že tady běháš nahej nebo co. Kurva. Začínají pěkně srát chlapci tady. No, super. Ty vole, to jsou takový chujové toto. Já... Bych je zabil všechny. Ale možná tady tuhle sekeru dementní. Já nechci tuhle sekeru, kurva, chci tuto. No nic, já se vracím dom, tady, že vidím, jak to tady vypadá, ty vole. To myslím, že tady to asi moc smysl nemá, nebo můžu se kouknout ještě do té jeskyně, no ale... Zkusím se kouknout do té jeskyně, tam to bude asi... Lepší kuba, jsem si neuznačil, kde to tady mám postavený, jejíž on to asi najdu. Já si chodím do ty jesky, já jsem trošku sranda. Žiždi do háje už, do hájzlu. A u mě by si zajímá škrt, debente. Táhni, koho nezajímáš. Ani svoji matku, protože jsi tak ošklivej, tak. Samozřejmě nesu knihu podle obalu, ale tenhle je relativně úplně vypatlaný, jak tady vidím. Myslím, že ho rodiče byli bratr a sestra. Pokud vůbec. Pokud to nebyl bratr a bratr, ty vole. Samozřejmě nic. Já jdu celou dobu zatím za červenou a celou dobu je to zelená. Aha,
celou dobu to jenom díra. Aha, dobře, tak to jsem si teda pomohl. Tak se vracím zpátky. Jsem celou dobu tady myslel já vůl, tyhle, že to je nějaká jeskyň a celou dobu to jenom díra. Jako dobrý díra, je taky v pohodě, jo, ale za jeskyní bych byl asi radši, jo, trošku. Ale ty jsou stany. Super, se můžete něco najít. Ale nic nenajdu, protože tady prostě nic není. Tak. Tak se vrátím zpátky, tahle výprava mě velice zklamala. Asi budu dělat tam ten náš barák nejdřív a pak to prostě budu dělat nějaký kraviny. Protože vidím, jak to tady vypadá, ty vole, si mi to chce brečet. Nicméně, chtěl bych dneska ještě možná najít aligátora, ale to už asi najdu. Nebo aspoň zemana, ale to by nám mohl aligátora napodobit, to by bylo fajn. Ty král, ježiši. To není teda, jak se slidím, ale já se o to pokusím. Ale tady půjde to vzít kolo, dobře, dobře. Aspoň, že tak. Tak, šup, šupi to presto, tak. Bych relativně si mohl udělat molotovy, že? Mám si tady chci dělat molotov a to bych chlastám, ty vole, to je. To je taky dnešní mládež, to je strašné toto. Že pak mám sebe pár z rozkládajících se tak trošku ještěrek a nějakých, nevím, co to bylo, stehínky asi něco takového. Což asi není zrovna nejlepší, ale jo, co se dá dělat, co se stává, když prostě člověk nedokáže nic uvařit na mírném ohni a tak dále, tak dále. No, plný babica prostě, tak jdeme zpátky, hele, to jsem zrovna tady, já jsem to předtím přeplaval, točíš tam tu celou část, bych to oběžel, tam jsem možná rychlejc. Jo, tak jsem prostě vůl. Kdybych měl, jak dlouho natáčím, víte co? Uděláme to takhle. V příštím díle. National Geographic Channel. Vidíte tu želvu sloní. Tahle má tak kolem 55 let. Takže je v nejbližším věku. Teď když ji střelíme do hlavy, tak se vůbec nic nestane. Ano. Želva sloní. Má i ocásek. Tak. Můj děda má želvu. Takže takové menší, to není teda sloní, to je normální želva nějaká. Ale jo, vypadá podobně jako tady tahle, akorát menší. A jestli se začná prdel, hlavně když vás, nebo se to nezdá, ale želva není zase tak pomalá, jako ono. Jedna želva vydá za 10 šneků, jo, takže ona není, ne, želvy nejsou vůbec pomalý, jako ona když se rozběhne ty vole, tak prostě to je těžký zdrhnout, jako jo, ono to je. Jak had, řekli byste, že had nemá nohy, ale je pomalej, ale na hovno, had je rychle jak svině. Ten udělá pár kámarským ocáskem a už je zahumný. A pak se říká, že zahumný je drak, že jo, a není to pravda, protože celou dobu tam je ještěrka. Víš, to není ještěrka, ale had. Ještěrka je, ty vole, slepíš. Tak, to by byl konec našeho povídání o plazech a hadech a ještěrkách a králíčcích a zebrách a antilopách, co jsou v ledové pustině a tak dál. A my se teda vydáme maličku dolů. Domů, ne dolů. Dolů bych mohl tady, ale tentokrát jedu fakt čistě do dom, protože když vidím, kolik mám ty vole hladu a energie, tak se mi z toho chce brečet. Takže tahle výprava nebyla zrovna jedna z těch nejúspěšnějších. Každopádně, myslím, že to takhle, nebylo to zas tak strašný. Čekal jsem, že to bude horší, že tam aspoň třikrát umřu, ale není nic lepšího, než vidět tady svoji vesničku, jak to tady hezky už roste a teďka budu asi kuku zase vegetit tady, já budu zkusit nějak prohledat tady okolo, on tady něco zajímavého. Jestli ne, se hodně naseru. Ale i přes to, že se hodně naseru třeba, tak jako to bude docela fajn. Tak, dobře, to mi nic neudělalo. Já jsem kadám tady to znělý maso. To je vtipný, já jsem kadám znělý maso a mě to nic nezebere, ale jakmile jsem kadám třeba lidský maso, tak je to najednou ty vole strašně nevýživný a je to strašně naproti všem lidským těm a takovým věcem. Možná paní ta ještěrka vypadá jako, vypadá docela chutně. Někdo ji tak trošku vyválal nějaký koření, takže vypadá jako, že možná by se dala ještě něco s ní udělat.
Každopádně byl jsem Polreich, abych to tady soudil. Nope, nope, nope. Tak, sekáme tady. Jsem se tady mohl vylepšit ještě rychlost toho, ty sekery, že? Každopádně bych musel nachytat nějaký ptáky, abych měl nějaký indiánský pírka, aby se z toho mohl dělat čelenku a díky tomu mohl být trošku rychlejší, co se týče těžby. Jako ono to těch 250 stromů asi půjde dát, jo, ale bude to chviličku trvat, no. Nebude to tak jako, že tady v dalším díle za 5 minut odmou si ukážem, jak to vypadá, když je to postavený, že jo. To je prostě blbost. To nejde. Tak. Ale možná dneska by se mohl ještě to nějak zkusit tady dokutit a možná do příštího partu, já nevím, jestli ho natočím rovnou po tomhle, anebo jestli budu ještě hrát za kamerou a natočím to až potom. Což by byla asi logická verze pro každého normálního člověka, ale kdo říká, že jsem normální, že jo? Takže by to šlo čistě hypoteticky udělat, že bych hrál teďka tak dvě hodinky za kamerou. Pak bych to zase zapl a normálně bych zase pokračoval tady, kde jsem skončil. To znamená, že... Nebo ne, že bych to vypl, ale že bych prostě hrál za kamerou a jenomhle bych dodělal nějaký určitý úsek, bych se přihlásil, až bych se třeba hledat. Mohli se třeba v příštím díle vydat na takovou menší výpravu za sušenkama a pitím, takže bychom se mohli vydat k té naší ztroskotanému letadlu, dát češtin. A tam jsme čistě hypoteticky mohli najít nějaký pití, takže bychom mohli docela ne snadno, ale mohli bychom vyřešit problém s pitím a s energií a tak dál, protože ono to přidává samozřejmě nějakou energii, že jo. To pití, takže proto já ho třeba piju a proto ho většinou nemám. Ale i přesto... On se to hodně hodí, ty plechovky, ono to dobíjí fakt docela, ono to většinou dobíjí myslím, že stovku, takže... Teď člověk může běhat jak najebaná veverka. Ježíši Kriste, už zas. Jinak vím, že jsem někdy v minulým, ne minulým, před minulým ještě. Vatání do hajzlu. Někdy v minulých partech jsem říkal, že budu dělat nějaký pasti kolem tady ty naší základny. To budu dělat, ale až nevím kdy. Protože ono... 5 ze 6? Co to je tady toto? Kde na to chodíte pro boha, kde mám sebrat ještě ten šestý. Začne prdel, co? No. Otravný ty vole. A co tady děláš vole furt? Pro boha. Tady problém bych chtěl mít, tady furt otravuje okolo. Nedá pokoj. Hele, tady je dřevo, jsem si říkal, že tady někde ještě nějaký bude. A tady je druhý hnedka. Super. Tak to tam odnesu. Jo, takhle. Jako ono to půjde docela rychle, ono se to nezdá, ale jakmile děláte vždycky každý den třeba kousek práce, tak ono to je za chvilku hotový, jo, ale... Bude to trošku na díl, no, ještě. Ještě to nebude takový jako, že prostě za chvilku to bude hotový, no. Ale i tak to začíná vypadat, už to mi nějaký tvar. Jo, to půjde, hele, tam je nějaká. Uděláme tady ten jeden, co je tady ten. A mezi tím to se ukončím, takže vážení diváci. Jestli vám to tam ještě nevyjelo, tak vám to za chvilku vyjede tady nahoře v pravém rohu, tady někde. To nemůžu ukázat, protože ono, no, to je jedno. Tak vám vyjede odkaz na další díl, pokud se díváte na tohle video s nějakým trošku dalším odstupem. Třeba ne přímo den vydání, ale nevím, pár dní třeba po vydání. A už vyšel další díl, tak ho tam máte. Plus tam máte takový íčko, na který když kliknete, tak si můžete vybrat, který part třeba chcete, což je samozřejmě fajn, já tam většinou teďka dělám, protože ono to, ne že by to k něčemu bylo, ale aspoň to vypadá potom víc profesionálně. Co se týče lajků, komentářů a odběru, tak rozhodně můžete nechat, já proti tomu nic nemám. A co dál říct, asi všechno, jděte do popisku, kde je Facebook, na který když kliknete, tak budete přesně vidět, kdy co, kdy vyjde a tak dál, no a do té doby
I tady běhají nějaký ženský furt nahý před mojí kolonii, to je smutný. Tak jo, do té doby zatím. Čau, čau.